Ahoj lidi, tady Jirka, vítám vás u mého kanálu Green Hell, mám to opět na pomoc Majku, budeme pokračovat v kaktusech a dneska konkrétně v jejich pěstování, takže jdeme na to. Takže ahoj Majko. Ahoj Jiří. Já ti opět děkuju, že můžeme natáčet zase u tebe doma. Není vůbec zač. A dneska bychom se teda bavili nějakým způsobem o pěstování kaktusů, takže možná by nebylo na škodu tak jako na začátek říct, jaké kaktusy vlastně můžeme doma pěstovat. No tak ve své podstatě můžeme doma pěstovat jako všechny kaktusy, akorát některé se nám do bytu nemusí vejít, protože budou mít na výšku třeba 20 metrů. Výborně, takže teď jen teda trošku zastavím, protože vlastně potřeboval bych to, tak protože mám diváky hlavně spíš z malých bytů, teda, takže spíš jako ty malý byty, garsonky a takové, hlavně spíš opravdu ty byty, než jako domácnosti, jako tak, rodinné domy a tak podobně. V bytě, pokud nevlastníme skleník, tak vlastně můžeme pěstovat většinou drobné kaktusy. Musí to být takové druhy, které nepochází z vysokohorských poloh, protože ty chtějí specifické nároky hlavně na zimování a potřebují ostré slunce, což teda v bytě jim většinou nelze zajistit. Takže můžeme v bytě pěstovat například mamilárii plumózu, když ji ale zajistíme v létě pobyt na parapetu nebo na balkoně, pěkně na přímém sluníčku. V zimě právě chce teplé zimování, takže při minimální zálivce nebo spíš nezalévání nám zase na parapetě, ale z druhé strany jako v bytě, vydrží krásně do jara, potom většinou vykvete nenápadnými bíložlutými kvítky a zase celé léto potom může být venku. Nesmí na ní pršet samozřejmě, to by byl její konec. V bytě můžeme pěstovat gymná. Jsou to vlastně poměrně odolné kaktusy, řekla bych téměř nezničitelné. Většinou krásně i kvetou, tady ten už teda je v podstatě na odkvětu. A ty se také dají vlastně dát na přímé slunce ven v létě. A potom prostě při minimální zálivce, ty by se v zimě měly zalít tak třeba jednou za měsíc prostě, ale zase na světlém parapetu, ne je dát někam prostě nahoru na skříň do tmavého kouta, začnou okamžitě vybíhat do nevzhledné špičky a ten kaktus už to nikdy prostě neopraví, on už jako nikdy se neskulatí. Tady je taková ukázka, kdy vlastně byl kaktus pěstovaný v nevhodných podmínkách, takže vytvořil vlastně dlouhou špici, je to notokaktus, který vlastně má být kulovitý. A když se dostal do vhodných podmínek, tak tu kouli utvořil na konci, ale už jakoby to vytáhlé tělo nikdy tu kouli neudělá, takže pak je z toho takovýhle paskvil prostě. No i to vypadá ve výsledku strašně zajímavě. Vypadá, ale nemá to tak být, no. Takže když teda teďka opravdu shrneme ty nejzákladnější podmínky, které prostě musí ty kaktusy, které chceme pěstovat, tak v nějakém tom bytě mít. No, takže kaktus prostě je taková zvláštní rostlina, kde my musíme ty podmínky vytvořit, aby vlastně přežil. Kaktusy nevyžadují moc velké vlhko, ale vyžadují hodně světla. Takže třeba, když bychom je chtěli pěstovat na nějaké skřínce dál od okna, tak opravdu nám neporostou, nakonec prostě dostanou nějakou plíseň, houbu a odumřou. Ale potřebují propustný substrát, potřebují minimální zálivku, nejlépe dešťovou vodou. Za sezónu se můžou dvakrát přihnojit, prostě nemusí to hnojivo být moc silné. Potřebují většinou zimovat. To je jejich velký problém v podstatě pro lidi, kteří nemají prostě studenou místnost, což většinou třeba v paneláku není. Takže do toho bytu právě je lepší vybírat kaktusy, které vyžadují teplé zimování, to je okolo těch 15 stupňů, protože v tom bytě je třeba těch 20 a ten kaktus to tak nějak zvládne, když má to světlo. Musí mít hlavně to světlo. Mně třeba osobně se neosvědčilo zimování, jak se doporučuje v některých knížkách prostě zavalit kaktusy do novin a dát je do sklepa. Většinou jsem pak už ty kaktusy neměla teda. I když byly vyschlé, prostě připravené na to zimování, tak to nebylo teda úplně ono. Mluvila jsi teda o dešťovce, že by byla ideální. Ideální. Dobře.
zase obyvatel bytu úplně nemá vlastně šance si nějak tu dešťovku úplně nachytat, tak takže prostě tady... prostě do konvičky natočí vodu z kohoutku a nechá ji odstát, nebude zalivat tou čerstvě natočenou, ale nechá ji den odstát a pak může zalívat. Takže nemusí převařovat třeba? Nemusí převařovat. Nemusí převařovat, dobře. Když se teda ještě vrhneme k těm substrátům, já jsem tady takhle teda naschvál tobě přines ukázat takové substráty, mm-hmm. které jsem pořídil v běžném supermarketu zase, protože prostě jsem člověk města a nakupuji v supermarketu. To já taky. Takže tady, když se teda podíváš na tyto dva substráty, tak který by byl třeba opravdu vhodnější právě pro ty kaktusy? No tak rozhodně pro kaktusy by byl vhodnější tento substrát, protože obsahuje jak kousky štěrku, tak obsahuje nadrcenou antuku, která vlastně je vidět, že je vyplavená, že tam není ten antukový prach, který by vlastně udusal ten substrát a ten kaktus by neměl vzduch u kořenů. Je tam vlastně minimum toho humusu a je tam i malinká jako štěrková složka, drobounký štěrk, takže vlastně do tohoto substrátu by se dal zasadit jak vzrostlejší exemplář, třeba tady to gymno, mm-hmm. tak úplně třeba malé kaktusy miminko, jako jsou tady ty mamelárie, protože zase zrnitost toho substrátu by se měla odvíjet od toho, jak ten kaktus je velký. Takže ty vzrostlé kaktusy se vlastně sází do poměrně hrubého substrátu. Jaká je tam ta frakce jako u těch větších kaktusů? Tam můžou být v podstatě kousky třeba 2 centimetrové, mm-hmm. Můžou to být nadrcené cihly prostě. Nejlépe jsou to cihly, které se povalují někde a už je vymyl déšť. Mm-hmm. Nedrtit úplně čerstvý cihly. Tam prostě můžou být různé chemikálie, které těm kaktusům pak vadí. Mm-hmm. No, takže tam může být klidně jakoby 2 cm kousky, i ten štěrk může být větší, nebo říční písek větší, ale zase tam musí být i ta drobná frakce. Mm-hmm. Správný substrát v podstatě je takový, že když se ten kaktus přesazuje, tak se vyklepne z té nádobky, v podstatě se suchými kořeny, musí být teda suchý na to přesazení, a ten substrát, když se s tím zaklepe, tak on opadá z těch kořenů. Mm-hmm. To je úplně ideální. Nesmí tam na tom zůstat nic nalepeného, nesmí tam být nějaký spečený kusy, takže nevhodný je jíl, i když k některým druhům se přidává, ale prostě to už je potom jenom procento nějaké. Není to úplně celý substrát jílový, to by ten kaktus odumřel. Uh-huh. A když zhodnotíš teda tenhle ten substrát, ten druhý? No, tady ten substrát jako na kaktusy asi není moc vhodný. Za prvý teda tady v podstatě není vůbec skoro žádný štěrk, nebo spíš žádný. Antuka, tady vidím 2 kousky, takže tam vlastně nemá co držet tu minimální vlhkost pro ten kaktus, protože ta antuka do sebe nasaje tu vodu. A vlastně pak ten kaktus těma kořínkama vlastně to čerpá z té antuky. Mm-hmm. Takže tady teda jsou nějaké asi, já nevím, co nějaké keramzity, ale já spíš dám na ty přírodní složky toho substrátu, v přírodě se jaksi keramzit nevyskytuje. Mm-hmm. Je tady hlavně teda nějaká asi rašelina, to asi bych jako do tohohle nesázela kaktus, to by asi nedopadlo. No. Mm-hmm. Je tady prostě písek, vypadá to jako jemný sklářský písek, ale zase je hodně, hodně jemňoučky, vypadá to, že se to bude i trošku spejkat možná. Mm-hmm. Hlavně to bude zadržovat šíleně vody. Mm-hmm. Takže tady do toho bych si třeba troufla zasadit vánoční kaktus, protože to je kaktus, který je vlastně epifitní, takže on roste vlastně v úžlabí větví, kde se nachytá právě organická hmota v podobě opadaných listů a kousků větviček a tak dále. Takže on vyžaduje mnohem větší vlhkost. Jo, to je úplně něco jiného. Takže ten bych třeba bych tam naopak ještě trošku toho humusu přidala a do toho bych zasadila, ale rozhodně bych do toho nesázela prostě tyhle ty druhy kaktusů. Myslím si, že třeba zrovna tu plumózu by to teda 100% zahubilo. A to určitě. Třeba na nějaké jako sukulentní rostliny možná, ale kaktusy bych do tohohle teda fakt nedala. Jo. Takže teď si tady úplně vlastně rozstupovala jeden z komerčních substrátů pro kaktusy a sukulenty, který vlastně teda zimně není pro kaktusy a sukulenty. Takže... Je možné, že s tím někdo dobré výsledky má, ale jako já bych si to neodvážila do toho zasadit. No. Takhle, pokud mám svoje kytky ráda, tak s tím nechci pomstit. Dobře, tak jo. Tak a teď bych se možná ještě zeptal na něco ke hnojení. Kaktusy se dají hnojit jako každé jiné rostliny, protože samozřejmě v přírodě k ním taky se dostane různý organický materiál, takže dají se hnojit normálním hnojivem na pokojové rostliny zhruba tak 2x až 3x za tu vegetační sezónu.
Vegetační sezónu, takže někdy v průběhu března až září? No, spíš jako v průběhu května až září. Května až září. Většinou kaktusy se ze zimoviště vyndavají ven, tak nějak, když jako je kryté, potom to stanoviště letní, tak se dají vyndat už třeba v tom dubnu, anebo já je dávám většinou, když už jakoby ty nehrozejí takové ty plískanice, takže po prvním květnu je vyndávám na okna ven. Dobře, a teď když vezmeme teda v potaz ty kaktusy, že bychom měli teda opravdu v bytě, tak tam to platí taky teda? To když by byly jenom v bytě, tak samozřejmě bych je v zimě nehnojila, protože v zimě bych je minimálně zalívala, opravdu minimálně, a spíše držela hodně na suchu, aby se nevybudil nějaký růst, protože ten růst té zimě nebude nikdy pěkný. Ten kaktus neudrží ten tvar, on požene do té špice a prostě bude nevzhledný potom. Bude mít i řidký pletivo a já, když ho v tom květnu vyndám ven, tak ho to slunce spálí prostě. Ale hnojila bych normálně taky v tom létě, v té vegetační sezóně. A teda takhle přes zimu, co se týče té zálivky, tak tam... Jak teda poznat, že teď je ten ideální čas na to, abych ten kaktus trochu teda zalil? No tak každopádně by měl mít každý svoji podmisku. Nikdy bych je neměla na společném tácu, protože každý nasává trošku jinak tu vodu a každý třeba potřebuje té vody trošku míň nebo víc. A vlastně bych zalévala radši spíš míň. Ono samozřejmě jako těžko tam někam budu strkat prst, jestli je substrát jakoby vlhký, ale asi tak jednou třeba za dva týdny, za týden, to by mělo stačit. A nedá se to třeba podat... Ale určitě ne plnou misku. Jo, ne takovouhle plnou misku, prostě trošku vodičky, radši míň. A nedá se to u některých těch kaktusů poznat třeba, že nějak jako začne se zlaskávat nebo nějak měnit ten tvar? No to se děje, jako na, když se potom připravují na zimování, tak vlastně třeba zrovna ta plumoza, teďka je trošku vidět, že prosvítá to zelené tělo, oni se mi trošičku nafoukli, jak teďka byly ty deštíky, protože samozřejmě natekla voda do tácku, což by neměla. A vlastně, když se dávají na zimování, tak jsou to jenom bílé kouličky, prostě to tělo se trošičku stáhne. Takže kaktus na zimování musí jít úplně suchý. Tam nesmí být žádná zbytková vlhkost v tom substrátu, protože to je jeho konec. Napadnou ho plísně a prostě nedožije do jara. Jo, takže i třeba ty gymna se trošičku jakoby scvrknou, ale zase ten kaktus nesmí scvrknout jakoby extrémně. Jo, ale normálně dávám na zimoviště i vlastně tuhle tu rebuci taky, protože ta sice vypadá, že je šťavnatá, že je plná vody, ale prostě když jí vyschne ten substrát, tak ona trošičku jako změní tu barvičku víc k šedý, trošku jako se stáhne, ale prostě po prvním zalití okamžitě nasadí poupata a prostě do dvou týdnů kvete, takže jako to zimování oni potřebují, no, ale když je chci mít jenom v bytě, taky to jde a právě jako třeba zrovna to gymno je do bytu vhodné, astrofitum je do bytu vhodné a i v tom bytě vykvetou. A teda, když kaktus teda takhle vykvete, tak je samosprašný nebo cizosprašný? No, tak to si mě teďka dostal. Já si myslím, že to je stejné jako u ostatních rostlin, že některé jsou samosprašné a některé ne. Takže tam záleží teda potom protože na druhu. U některých vlastně mám semínka, jako že mám jeden exemplář a utvoří semena a ty semena jsou klíčivý. Takže to znamená, že prostě nepotřebuje k tomu toho druhého. Ale pak mám kaktusy, jako třeba tady to gymno, to zřejmě by potřebovalo prostě od jiného jakoby pěstitele, protože já je mám rozsazený z jedné kytky. No a vlastně nemám semínka. Takže prostě by to chtělo asi jinou kytičku, aby se teda sprášily, no. Protože normálně kaktusy se dají vysévat, je to strašně pěkný ten výsev. Musí mít strašně jemný substrát na ten výsev a vysevá se jenom nahoru, nesmí se to zasypat a mlží se to jenom, nesmí se to zalejt konví, protože ty semínka jsou hrozně jemný a prostě když to vyklíčí, tak je to hrozně legrační, protože oni ještě nemají bodlinky, když klíčej a ty začnou mít, až když jim začíná narůstat prostě u rostlin první pravý list, tak u kaktusu prostě vyleze první bodlinka. Většinou ty semenáčky nebývají podobný potom té dospělé rostlině. Vypadají úplně jinak prostě a až třeba po několika letech začnou mít prostě podobu té dospělé rostliny. Napadá ti teda ještě nějaká rada pro diváky?
pěstování kaktusu? No, každopádně potřebuje kaktus hodně světla, nejlépe plné slunce, kromě teda vánočního kaktusu, ten opravdu plné slunce ne, ten naopak ten stín. Potřebují málo zálivky, nejlépe je, když mohou zimovat, potřebují velmi propustný substrát, můžou se přihnojit, no prostě pak už jenom hodně štěstí, aby vykvetly. Takže to je na nich to nejkrásnější. Chápu, to je asi pravda. Tak jo, takže se nám to krásně shrnula, takže já ti zase děkuju teda za užitečné rady. My se teda uvidíme příště, zase ještě s dalším pokračováním kaktusu, takže do té doby se mějte hezky. Justu zdar a ahoj.